Tamten roh, jo? Najeď si na slalom. A dolů, jo? Domčo, dolů jedeme. Tak a zpátky na ten slalom, pojď. Zpátky na slalom, super. Paráda. Super. A za Andy, jo, se zařaď. Tak, tam na ten roh, jo? Domčo, tam ten roh, jo? Jedeme. Oběma nožkama. Zařaď se za cínkou. Normálně, jak on první den si naňho dal mikinář, sedl si naňho, jako že jde na koni.